První lednové dny roku 1979. Neobvyklý pokles teploty, místy až o 30 stupňů a husté sněžení způsobily mnoho potíží. Největší starosti byly v energetické oblasti. Jindy protéká vaňovským překladištěm mohutný proud mosteckého uhlí do opatovické a chvaletické elektrárny, ale Labe pod Střekovem se proměnilo ve změť ledových bariér. Zamrznuté lodě v Lovosiciach. V ostatních přístavoch na Labské cestě to vyzeralo podobně. Největší bitva se odehrávala v uhelných pánvích pod Krušnými horami. Uhlí znamená megawaty. Uhlí znamená teplo a světlo. Na lomu Merkur, koncernového podniku Doly Nástup, vede od Ripadel k vagónům přes 60 km pásových dopravníků. Když se déšť měnil na led a sníh, uhlí zamrzalo, pásy se trhaly a těžba se musela zastavovat. 1. ledna 1979 vytěžili havíři pouhou čtvrtinu z plánované těžby. Baníkom přišli na pomoc vojaci, příslušníci ministerstva vnútra, študenti. Jedným slovom každý, kto mohol. Postupně, s ťažkosťami, ale nezadržiteľne, sa v priebehu januára dostávala ťažba na severe Čiech do Tempa. Na mnohých miestach ľudia bojovali o zaistný zápas o tony uhlia, o megawaty pre výrobu, o teplo a svetlo domova. Labská cesta zostávala zamrznutá a tak putovalo mostecké uhlie náhradnou železničnou dopravou do Opatovíc. Medzi Opatovickou a Chvaletickou elektrárňou sa vytvoril uholný most. Desiatky nákladných aut prevážali 100 tisíce tón uhlia na vzdialenosť 50 kilometrov. Zima ukázala svou sílu, lidé svou vůli. Hodnota jejich činů však nebyla pouze v hodinách a dnech, které nám všem věnovali, ale v jejich dobrovolné aktivitě a uvědomění. V prvních lednových dnech byly zbytečné všechny úvahy o tom, co mělo či nemělo být uděláno a připraveno předem. V daný okamžik bylo třeba zmobilizovat všechny síly a vzniklou situaci vyřešit. Auto za autom, tona za tonou. Neprestajne po celých 24 hodín sa plnili skládky elektrárne v Chvaleticiach. Po mokrých či zladovatených cestách prevážali vodiči 8 tisíc tón uhlia denne. V stredu, 10. januára,
sa v Chvaleticiach vykladalo nielen z nákladných aut, ale aj z lodí. Ešte predošlý deň bolo 9 lodí uväznených v plavebnej komore veletov. 7,5 tisíc ton uhlia stálo bez úžitku v čase, keď sa počítalo s každou tonou. Díky úsilí strojařů, montérů, řidičů, potápěčů, jeřábníků se podařilo odstranit závadu na zdymadle a plavební komoru uvolnit. 9 lodí s nákladem 7,5 tisíce tun vyjelo do Chvaletic. V době, kdy se počítalo s každou tunou, protože představovala tolik potřebné megawaty. Koksovna kladenských oceláren Poldi vyrábí koks pro maloodběratele v Čechách a plyn pro vlastní vytápění závodu. Neustále byly připraveny 3 rozmrazovací tunely a když nestačily, přišly ke slovu zbíječky, krumpáče a palice. Od prvního dne roku 1979 kladenská koksovna trvale překračuje stanovený plán. Uhlie bolo treba doplňať aj na udržiavanie tepla domova. Ale v dňoch, keď zamrzali vagóny, dodávky sa oneskorovali. Všetci pracovníci uholných skladov sa usilovali, aby zdržanie bolo čo najmenšie, aby sa uhlie z mostu Sokolova, Ostravy, Kladnianského revíru a uholných a lignitových baní Prievidza dostávalo čo najskôr do cieľa svojej cesty k nám domov. Nebolo to veru jednoduché. O tom by mohli najlepšie rozprávať pracovníci Žižkovského nákladového nádražia alebo Malešickej teplárne, ktorá vykuruje vyše 50 tisíc pražských bytov. Vagóny, které se nevešly do rozmrazovacích tunelů, se vykládaly ručně. Přišli brigádníci z administrativy a ze závodů v Praze 10. Možná, že právě tady, při mrazivé šichtě, si mnohý z nich uvědomil, kolik práce stojí taková samozřejmost, jakou je teplo doma, když venku mrzne. To pojď mě tadyhle pomoct, z kraje zabral. Škrtej dovnitř, počkej. Máky dovnitř to půjde. Ale dej zpátky. Počkej. No a teď. Máme, ještě nahoru, ještě. Ty tady, jak to je toho. Jak jsi tam vyperoval? Kdo ti peruje? Hej, tady. V prvých dňoch januára bojovali ľudia na mnohých miestach skutočný zápas. No bojovali nielen s počasím, ale aj s vlastnými chybami a nedostatkami. V týchto mimoriadnych podmienkach sa jasne ukázalo, že náš strojársky priemysel je dlžný baníkom kvalitnejšie rýpadlá, rýchlejší servis a včasné dodávky náhradných súčiastok. Železničná doprava by mala dať viac vagónov a aj vedúci pracovníci na úseku ťažby uhlia majú čo zlepšovať vo svojej práci. V lednu roku 1979 jsme bojovali s nepřízní počasí i vlastními nedostatky a chybami. Z této zkušenosti je třeba se poučit, aby naše předsevzetí, naše sliby, které jsme si dali v obtížné zimní situaci, neodešly s jarním táním.